Martine, klobouk dolů dneska před tvým výkonem. Hned v 6. minutě si vytáhl 100% šanci. Pomůže to takhle golmanovi na začátku dostat se do té provozní teploty? Jo, tak 100% já si ten zákrok moc nevybavuju popravdě, ale dostane vás to jako do laufu, nebo spíš se v taky jako pohodě, což já teďka momentálně jsem, takže tenhle zákrok mi jenom pomohl. Jak těžké to bylo pro tebe utkání osobně? Tak šel jsem do zápasu s tím, že nechci inkasovat gól. Je jedno, kde hrajete, prostě chcete tu bránu zamknout, což se mi povedlo v 90 minut, ale pak už ten tlak sílil a oni to propálili. Pro tebe to bylo poprvé, co jsi naskočil do čtvrtfinále evropského poháru. Je to něčem speciální? Není, já se snažím připravit na každý zápas furt stejně, mám svoje věci, všechno dělám tak, jak na každý zápas to stejný, takže samozřejmě v hlavě jsem měl, že to je čtvrtfinále, ale nepřipouštěl jsem si nějaký tlak a chtěl jsem pomoct manšaftu. Martin, děkujeme za rozhovor. Taky děkuju moc.